Strana 57, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte písemně. No, sice bychom to asi vypočítali pamětně, ale budeme procvičovat písemné sčítání a očítání desetinných čísel. Tak, 0,2 desetiny plus 3 celé. Když písemně, tak písemně. 0,2 desetiny plus 3 celé. Vem musí pravítko, potrhnu, no ale tady vidíte, že něco musím, abych dodělat. Takže tady 3 celé zapíši jako desetinné číslo s jedním desetinným místem. No a sčítám ze spoda nahoru dvě, opisuji desetinnou čárku ze spoda nahoru tři. Takže tři celé dvě desetiny. Pokračujeme dál. 4 celé minus, 0,6. Potrhnu, ale hned nepočítám, tady 4 celé, zapíšu. Tímto způsobem očítám 6 a do nuly nejde, do 10 jsou 4, jedničku vracím, ale až když zapíši desetinou čárku, vrácená jednička, jedna a kolik chybí, do 4, 3. 3,4 desetiny. Tak, podíváme se tady. 0,2 setiny plus 3. Takže já si to doplním nulami a desetinou čárkou i hned. No a teď už počítám. 2, 0, desetina čárka 3. Takže 3,2 setiny. 4 minus 0,6 setin dopíšu 0, 0 hned i s desetinou čárkou a tady pozor 6 do 0 nic do 10 4 vracím 1 do 0 nic ale do 9 do 10 9 pozor desetinná čárka vracím tak 3,94 setin. Tak a tyhle ty dva příklady zkuste sami. Na chviličku si pře, uh, přerušte video. Tak, jak pak jste to zapsali? 7, celých plus 63,23 setin doplnili jste a potom jste tak počítali a tady 6,3 minus 4,2 desetiny doplnili jste a potom jste počítali. Jo? Tak, podíváme se. Výborně a tady vám to vyšlo. 70,23 setin a tady 1,83 setin. Tak, to je první stránka, no a tady tu druhou stránku zkuste sami. Za chvíli vám ukážu řešení, takže přerušte video, vyberte si třeba tady sčítání, tady odčítání, no prostě jak chcete, hlavně počítejte. Tak podíváme se, jak jste zapsali takže 27,32 setin plus 6 celých a zapsat ještě dvě desetiná místa, 45 celých minus 0,4 setiny, doplnit dvě desetiná místa, tady jste počítali 14, 14, ne 11, celých 14 setin plus pozor 1,4 a doplnili jste desetinné místo 52,6 desetin minus 5,26 setin. Doplnili jste, potrhli jste, počítali jste a vy počítali jste to takhle, takže... 33,32 setin, 44,96 setin, 15,54 setin a 47,34 setin. Tak, teď jsem se zamotal. No, ale vy jste se nezamotali, příklady máte dobře vypočítaný. Takže si myslím, že už začínáte chápat písemné sčítání a odčítání desetinných čísel.